Zkusil byl bůle. Ten předníku a takhle se vykládá. Děčku, vole, to neumíš na trojku. Přepni na rezervu, debile. Pojď, dej mu, pojď. Máš tam vůbec benzín, vole, v tom? Pojď sem, debile, dělej. Komu to čapne a ujede mu to, vole. Vyklepal si plasty? Pojď, Vendy, vole. Zase 1,5 metrovou tyč, kladivá kráva a šel jsem. Pak jsem vzal kombinačky a mohl jsem to. Že to zase debile. Dej mu napít, vole, neučí ho hlavně. Mu provář, ten se pozná. No, dej mu napít, vole. Řídítka, vole, to. Máš taky řídítko? Ukáž na to, že na mě, vole, to. A ti ještě. A tam ještě si to vysypaný. Kde to opřel, vole? Teďkom, dneska. Dneska ne, vole, to už dávno. To bylo předtím, než jsme jezdili. Tam není benzín. Teď čurák. Ty vole, to tady rval jak svině, já se bál, ty vole. A to by se taky bál, vole. Tam máš trojku plný kolik, vole, ty řídítka takhle, vole. To plave jako svině, no. Ještě po bůračce, vole. On opřel od strom, jo. To se já pak budem podívat, jak tam opřel, vole. Co, Pave, no? Nefunguje. Jenom piču. Taky vymrdan. Ty krávo. Fajné.